za tím hradem, ano, tam musí běžet tady. Teďka tady máme takovou listinu, díbenek na 60. A jedeme, nejrychleji, co nejrychleji jedeme, posluzujeme naše děti. Tak jo, fajn, a zadíme do zady. Karčo, přijde! Ročníku 2009 a 8 odstartovali. Pojď, Andriko! Běžíme co nejrychleji. Přidej, Sofi, přidej! Přidej! Šikovná. Jo, máš, jo? Jo, mám. Můžete jít.